Čurák, vole, normálně. Takový svět, stavičky, vole. Ještě něco nám povíš. Ne, radši už ne. Zvede bych nám do pluta, jo? Ty možná, že prasátku. Tohle je krize. Je to středního věku. Chlechtající gavlas. Teď to říkám. Král, byli všechno, ty vole, se. Ty byla jedna debilní věta, co udělá. Rozprosí gavlase. Takže jo, vole, víš si to, ne? Padni moc to, no. Ozák, vole, forever, vole. Ne, to je gavlas. Jako víš co? Tak popojedem dál.